Já zřídka se už s vámi vídám, tak se vám teď vyspovídám, co mám rád. O místech, která v srdci mám, na která v Praze vzpomínám, než začnu spát. Na síť úterských potoků, z Ježíku Čtejna po boku, tam opodám. Kde ač je třeba pondělí, rád bych si v obci úterý zas pivo dal. Zas přejdu náhon od Brejna a vidím střech Rapštejna se v slunci hřát. Snad zítra vítr zavěje, mě poduj blín a naskreje směr Křivoklát. Po Javornici nahoru a zase kluky rybou tam potkávám. Do bedny kopou od whisky, pak země promíte nisky. Hello, hello, babi. Jsme došli, babi. Rád tě vidím. Co jsi tady? Promiň, že nestávám. No, na ryby jsem se vyrazil. Vyhřejváš se na ryby? No. A kde máš pruty? Nebo? Čeče, já jsem je zapomněl doma. Ale já bych stejně nic nechytil. No tak aspoň, tak se aspoň chytaj do té flašky. Protože abys měl aspoň nějaký úlovek. To rybáři rádi. Mazlíčci, rybáři to rádi. Ta flaška je kouzelná, člověče, to je originál. Mazlíčci také to rádi. Meruňka. Neboj se, já mám 6,5 dioptrie, já se ani svinstva nemůžu dovolit. To tvrdě bojová, aby se tady zapadlo, to jezé ho měl střáhat až na Zvíkovec asi 10 km. Tady to mělo být všechno pod vodou. To by bylo až se. Přišel 82. To stále dobře. Zaplať pánu, čelci tam ještě už nejsou. Tady byla hospoda, kluci, zdravím vás, tak vás vítám v kraji od ty Pavla. Moc nás těší. Počkej, já ti dám cigaretu. No, tady, já jsem si chtěl. Tady je nádherná příroda, tady se musí kouřit. No to zcela určitě, hele. Musí se to trochu zkazit z ducha. Děkuju, hezky. Aby ty oxidy trošku, aspoň ano, tu sílu toho kyslíku vyrovnali. Přátelé, já jsem slyšel, že kdo kouří, že je neřestně a pije, je nejlepší člověk na světě, to je brzy odejde a udělá místo dalším. Jo, to je pravda. No. Budou liací. Chlapi, já vám chci ještě citovat jednoho o tu Pavla, poněvadž teď jsme tam byli. Ty seš rybář, viď? Pač jsi tam chytal ryby. Já jsem ryba, spíš ryba. Já jsem chytal ryby, ten chytal ryby a ty si k němu došel. Bez protu, samozřejmě. Tak to já, abyste měli úvodem. A já jim přečtu ještě pro začátek takovou jednu krátkou z o ty Pavla. A věnuju to všem rybářům, prosím. My, bratři, jsme taky trochu zestárli. Vypadaly nám první vlasy a objevily se vlasy bílé. Pryč byly doby, kdy jsme honili velkou černou štiku. Bráškové se vybouřili v mládí, oženili se a vrátili se k rybám. Jakoby si uvědomili přísloví, chceš-li být šťasten hodinu, tak se opít. To je dobrý, viď? Super. Chceš-li být šťasten 3 dny, tak se ožeň. Chceš-li být šťasten celý život, staň se rybářem. Vidíš, jak to umí z paměti? Tak, teď už mlčím, pač takový slavný lidi my v Bratrnicích zas tak často nemáme. Tak.
Tak já mám, člověče, pro tebe k 60. Já jsem to nenapsal pro tebe, to zase nemůžeš ode mě čekat. Já jsem to napsal pro jednoho, pro jednoho svýho kamaráda už před lety. A tebe se týká akorát ta poslední sloka. Nicméně je to gratulační píseň k 60. Jsem mě do velké ucho. Bylo nám 21 let a svět byl pro nás děsně malý. V hospodě za pivo jsme hráli a tenhle chlap byl pro nás vlastně kmet. Bylo nám 21 pryč, přes 30 byly třetí hory. V noci jsme sněli o love story a každý z nás měl od života klíč. Země se párkrát prošla galaxií, navzdory debilům se točí, léta nám sloupla slupky z očí, časy se mění, lidé žijí. A teď je tvoje sloka. Tak ještě jednou 60, ty ptáku. A jestli pravdou je, že mládnem, pokud ty další roky zvládnem, tak nashledanou za čas v kojeňáku. Děkuji. Škoda, že se mi dělá tak zle. Nebyl by mi prostě v Blesku napíšu, den, jak jsem byl vyčítal. Já bych chtěl říct, že když tady pan Haničen tak krásně mluvil o tobě Pavlovi a o tom, o téhletý krajině tady vůbec, tak já tuhle krajinu kolem Berounky strašně miluji už od svých 16 let, kdy jsem ji poznal, kdy jsem tady poprvé šel čundrem z Rostok kolem Rozvědčíka, kolem Čertový skály na Skryje. A od té doby jsem tu zůstala většinou z volného času trávím tady, nebo na Javornici nahoře, nebo prostě na Střele a tady prostě v této krajině křivoklácký. A dokonce jsem to se pokusil ty své pocity vtělit do jedné písně, teda, no, která možná, že se snad povedla, já nevím, jestli bude dojímat vás, ale mě dojímá samotně. Tak se vzám. Já zřídka se už s vámi vídám, tak se vám teď vyspovídám, co mám rád. O místech, která v srdci mám, na která v Praze vzpomínám, než začnu spát. Na síť úterských potoků, z Ježíku čtej na poboku, tam opodám. Kde ač je třeba pondělí, rád bych si v obci úterý zas pivo dal. Zas přejdu náhon od Brejna a vidím střechy Rapštejna se v slunci hřát. Snad zítra vítr zavěje, mě podlibín a naskreje směr křivoklát. Po Javornici nahoru a zase kuky rybou tam potkávám. Do bedny kopou od whisky, pak země promíte nisky, je vratkej brám. Teď sedí známí lesníci na přísednici v Sechnici a s nima já. Zasíme stejný krajíce, že okováme zajíce, se pábit dá. Pak staré kempy pod Vlascem, na muží nohu jít za scem a zbyrožák. Tam pivník hrévačkáře, neštěstí stoupá do tváře a vrhne zrak. Dál Berounka je béžová, po přívalech Věštejžova se tyčí tam. Kde smekám jako prosedník a fialovej poustevník, jsem snad já sám.
u rozvědčíka světopád, pak uvidím i místo, které mám tak rád. A zadoufám, že ota Pavel novou a moc tlustou knížku začal psát. Až když ta místa uvidím a mému ohni klekne dým, mám v duši klid. Už nemám žádnou otázku, jen beru tornu za přesku a můžu jít dál. Písnice, jak je opravdu taková pravověrná a spousta lidí mě se například na to ptá, jestli Honza je opravdu takový jako ten čundrák, který si to dom nehraje takzvaně, to není taková cílená image, která se nezakládá na pravdě, tak já si vzpomínám, že to bylo snad loni, nepletu se, to mi Honza totálně dostal, že na jedno představení Greenhornu přišel normálně z lesa s usárnou. To bylo ve Slabcích, normálně se převlíknul, tu usárnu zahodil do kota, převlíknul se do takový košile, odehrál představení zpátky do usárny a šup do lesa, tak to mě totálně dostal. Ale to se neřekl hlavní věc, já jsem se převlíkl z toho zeleného do bílých džínců a bílý sněhobílý kovbojský košile. A dal jsem si párek, než jsem šel na to jeviště. No jasně. A oni mi, sněd jsem ten párek, ale ten číšník mi takhle vytáhl pod rukávem, čeho jsem si nevšiml, ten prázdný tácek z hošticí. A ta hoštice, celý ten kopec zůstal na tom lokti. A já jsem si tím loktem to pomazal po celý těle, hlavně v těch partích, kde to vypadalo velmi hrůzostrašně. A v tom přichází na o ničem jsem nevěděl, šel jsem na jeviště. A proti mně šel Pavel Bobek a já najednou vidím hrůzu v jeho očích. Tak jsem se na sebe podíval a pochopil jsem, že vypadám, když jsem spadl do senkrovny. Ale teď už šlo o vteřiny. No a jeden člověk z rangerů prostě se, jako ten svatý Jiří, utěl ten plášť, tak v poslední chvíli přeze mě hodil takovou dlouhou vestu, kterou měl na sobě. A ta to milosrdně zakryla. Až na to, že potom tady jde někteří mý blízcí, říkají, ty bláho, ty se převlíkáš, pak si představíš nějakou bundu čílenou. Honza vyčítal, je v rybách narozený, já také. Já 12. Já jsem říkal panu Haničincovi, že jsem ryba, ne rybář. Já jsem v rybách, ano. A ryby jsou takový zvláštní, jednou plujou tam, jednou tam, proto miluju vodu, řeky, toulání. A když jsem se dozvěděl, že každou chvíli dokáže vysadit z toho svého stylu, hraje oficiálně všechno a najednou jde a sebere se a jde do těch lesů pro nový kyslík a pro novou víru a naději. Já to dělám taky, jenže většinou, když se seberu, řeknu Jaruš, já se musím někam podívat ven k bratronicům, k družci. Já jsem se tady často coural, mám tady lidi známé. Často jsem v této restauraci byl a všichni vidí, že jsem abstinent, že? A to se o mě nedá říct. A i s tím kyslíkem, já ten kyslík toho lesa přidám velice pravidelně i s dusíkem těch hospod, jo, jako to na své musím prátkou. Jak jsem to je právě to, jak jsem to říkal, že kdo pije a kouří, je nejlepší člověk na světě, to brzo odejde a udělá místo dalším. Takže, ale je pravda, že hospoda pro tebe je, a pro mě též, a pro nás všechny, hospoda je vysoká škola života a nesmíš nic studovat dlouho. Já když jsem řekl ženě, že se jdu pojít, jo, ještě jsem si, když jdu takhle podle té řeky a toulám se, dělám si soukromný oheň, až jsem rád, že žiju a myslím na krásný věci, jako na primáře profesora Vaňka, který mi zachránil srdce. Já mám krásné myšlenky na ženu, která čeká, že přijdu ten den a není to pravda. Takových nás víc. No, žena, kam jdeš, já pak jdu se projít a vrátím se za několik dnů, teď už je to lepší. Už jsem decentní člověk, ale ten, když jdu tou jarní přírodou, tak si uvědomuji jednu velikou věc. Že když procházíš podzimní přírodou, tak jsou smíchu veškeré galerie výtvarné umění. To a já musím na Pepika Fouska říct jednu bezvadnou věc. Já to čekám. On s náma byl v září, 11. září jsme byli na Country Festival v New Yorku a Vabidaněk tam byl, Pepik Fousek tam byl, Petr Kocman tam byl taky. A my jsme měli společného jmenovatele, že jsme spali na jedný cimře, takový malý, a bylo nás tam ve spacáku 12 chlapů, jo. K tomu už celkají některý už kolem 60. Ne v jednom spacáku teda. A ne v jednom, no. A takhle naskládaný jako rybičky, už tam nebylo místo, kam si stoupnout. A vždycky některé části, že jo, toho ansámblu chodili dřív spát, jako třeba Petr Kocman, který nepije, a my některý, jako třeba já, jsme chodili později spát. A teď se různě budili podle toho, jak ty party přišly, se budili a chodili na záchod, když tam byl jedinej pro těch 12 chlapů.
a teď různě prostě, že ho tam baletili přes ty mumie v těch spacákách, aby na ně nešlápli, že jo, protože nechtěli rozsvícet, aby zase nezbudili všechny ty ostatní a to. A já jsem jednou uslyšel, protože jsem akorát usínal a slyšel jsem věr, který už zase byli z Bůhů, protože už bylo kránu, jak ty mladý tady byl od Greenhornu, jak se baví a říká, bacha, tamhle leží Pepa Foucek, bacha, ať mu nešlápneš na bypass nebo expert. To je pravda. To je pravda. Já jsem dělal, že spím. Ale tam jsem zažil jednu věc, že jsem, já jsem myslel, že nejkrásnější smích na světě. Slyšel jsem moře lidí, kteří se krásně smějí. A když ty jsi se smál v té kuchyni, když ještě se nestal ten teroristický čin, když jsme ještě věděli. Jsou půvabná tvá údolí i ostré hroty skal, jak dívka, u níž přebolí čas, který nosí žal. Ameriko, Ameriko, tvé hvězdy svítí dál, když vidím vládný průvár, tak kdo z nás by se bál? Zas slyším směrem západním odjíždět wagon wheels, pár mužů s dlouhou ručnicí táboří tam Black Hills. Ameriko, Ameriko, tvé hvězdy svítí dál, když vidí vládný průbár, tak kdo z nás by se bál? Od východu až k západu Liberty Bell zní dál, pluk mužů srdcem kaubojů se plaví přes kanál. Ameriko, Ameriko, tvé hvězdy svítí dál, když vidí vládný průbár, tak kdo z nás by se bál? Tví lidé víru nestrácí, když mizí v dýmu cíl a bouří vítr oplácí, když se mě zlabysil. Ameriko, Ameriko, 11. září 2001. Miliony Američanů, společně s nimi celý civilizovaný svět, se dnes ráno stali terčem nejbrutálnějšího teroristického útoku. Jsou půvabná tvá údolí a strmé stěny hor, jak dívka, u níž přebolí čas, který nosí bor. Ameriko, Ameriko, tvé hvězdy svítí dál, když vidí vládný průvár, tak kdo z nás by se bál? Když vidí vládný průvár, tak kdo z nás by se bál? Já asi těžko teda. Tak to vezmeme zpátky, pili jsme tu visku, co tam byla. Já zase těžko. Já jsem ji ale pil. Já jsem pil vždycky jenom pivo. Vždy, pořád. Já jsem visky já nepil. Já jsem tam, nepřijde ti to nudné už dost. To. Já jsem tam nečoveče. Mě doporučili visky, že pej to rozšiřuje srdce a že to je jako lepší takhle pro to srdce. Maloučko teda, jsem pil málo. Ano, a já jsem, a ten se smál tak krásně vždycky, že jsem si říkal, no to je pohoda. A tam tenkrát jsem si uvědomil, když jsi v rybách, že jsem vlastně pro ryby všechny napsal tu báseň, která je optimistická. Ten nedávno mi Miluška Voborníková volala, že tu páseň Anděle koupilo 48 krematorií. A tak jsem říkal ženě, že právě jí napíšu novou píseň, kterou jsem nazval optimisticky, až natáhnu Lásko Brka. Ale pak jsem si řekl, že možná i pak věnuju tobě.
Ale tady tu báseň jsem věnoval tobě, protože jsem ji napsal tady u řeky, u Berun, a vznikla tak, že mi to chlap ve velké dobré mi povídá Fousku. Pojď se, až jednou ke mně přijde nějaký takový to nutkání, víš, já na to kašlu, život je krásný. Víš, mě dá stará Donecek, kopne do mě a já popluju k mořím, já chtěl být námořníkem. A na tom základě jsem to napsal. A já jsem tam ležel jednou taky, protože jsem se nějak přetáhnul a otek mi red, z Austrálie právě od vás jsem přijel, otekal mi red a oni řekli, že jsi mi kousklo klokan, prej, takový voloviny. Abys to nezabavit, ty už já to máš nárok na to, jako mít na ty odbočky takový sklerotický promiň. Sklerotický, to je surrealismus. Ty jsi složil nějakou básen pro mě, ještě bys mi ji zaspívat. Já všiml si, že neřekl při tvým věku, protože neumíš, rozumíš? Je, já, jak to řek, on? Že máš nárok. Neříkám nárok. Já myslím, že jsi starší než já. Já vím, jaký jsem já sklerotik, tak proto ti říkám, že už máš nárok. Já jsem se narodil 3 dny před příchodem německých okupantů 12. března 1939 a doktor Pá, pane Fousek, to se stalo neštěstí za takovou krátkou dobu. A já když na to koukám, tak jsem si myslel, že ty jsi musel s kopčem ještě dělat ty, na mamuty ty díry pod Bílou skalou. No, Vaby, kde je? Že jsem šel Chile. Šli jsme vedle sebe Chile, do kopce jsme šli. Jako... Srdce bušilo teda? No, ale Liboval si říká, co mám ty bypassy, člověče, jsem jako Jura. A je to zakecává tu písničku, vidíš, no, to? Já ji zaspívám, no, a to musí být pro kytaru. To si píš. Já, tak začíná to tím, že tu básen jsem ti řekl, pak to může ustříhnout. To je živě, budu se to natáčí. To je dobře. Já musím ještě mít foukací kytaru. Jo, má foukací haru. Tato píseň, kterou jsem napsal v povodí vlastně cesta z Kladna přes Bratolinice, přes Běleč až na Berounku, kterou jsem věnoval vlastně takovým přátelům naší krevní skupiny, kteří vonějí oničkem pořád, tak je hlavně tvůj, vlastně taky tvoje životopisná. Každé ryby a možná, že každého chlapa, tu ti věnuju. Je velmi jemná. A je to ta, až na tahu lásko, Berka. Bacha, mám velký poutle. Až na táru lásko brka, nebuď smutná, slib mi to. V ochlasta jsem býval velkej, mám už svoje vypito. V ochlasta jsem býval velkej, mám už svoje vypito. Donecek mý tělo ulož, dekl zatluč hřebiky. Pak tu rakev provizorní, pust do řeky veliký. Pak tu rakev provizorní, pust do řeky veliký. Až tož blůjkne, zakejvám se, mořem v dálky vypluju. Jedno bude jest levou, na pravou si obuju. Jedno bude jest levou, na pravou si obuju. Pomlouvat mi lidi budou v Bratronicích u decky. Jen ty na mě nezapomeň, až pohlédneš na necky. Jen ty na mě nezapomeň, až pohlédneš na necky. Jen ty na mě nezapomeň, Honzo! Já jsem si vzpomněl, člověče, tady s tím nezapomeň, když pohledneš na necky, jak ten chlap kutil domácí, řezal na té cirkulárce na tom dvoře a máma na něj volá z Pavla, že táto chrusti už jsou vařený. A on říká, já už jdu, a jak tak říká, já už jdu, tak nekouká na to a uřízne si tadyhle ty prsty takhle.
Ale máma pohotová, tak vezme ručník, zabalí mu to, rozumíš, a jedou na pohotovost. A tam doktor říká, a máte ty zbytky? A on říká, to je potřeba. A on říká, do 5 hodin to jde přišít. Ona říká, víte co, my to máme 15 minut, já tam jedu zpátky. Nějak ho zatím držte při životě. Vrátí se za 20 minut a říká, pane doktore, je to v pytli. Co jsme byli pryč, tak přišli krůty a normálně to sezobali. A tak mu to zavřeli jenom tak, jako asi za 3 měsíce se potká se sousedkou ta máma. A ona říká, tak co ten váš, jak s těma rukama? A on říká, už je to v pohodě, hele. Už zase kutí, akorát vždycky, když zapne cirkulárku, tak se zbíhají kruty. Počkej, když jsme u těch necek, jo. Jako chtěl, aby jsme vydrželi u téma. Tak normálně, já jsem četl jednu nádhernou básničku v nějakým prastarým časopise, hodně prastarým. Tenkrát existoval nějaký básník, že jim jsem pochopil, já nevím, který se jmenoval Hajstýnecký, jo. Jo. A tohle byla jako kritika, ale byla udělaná formou veršů, jo. A bylo tam, vadnou necky podél chýše, které Hans Týnecký píše. O kéž by vad Hans Týnecký a místo něj psal necky. Ježiš, to je krásný. To je hezký, člověče, to je to. Na inzerát paní spěchá, touhu se jen třese, čeká na ní inteligent na rozcestí v lese. Už jí z dálky něžně kyne, pod paží má bréma, koktá, že je rozrušený, že osvírá tréma. Paní s láskou ukázala svoji vkladní knížku, buší třísklu sukovicí u božího křížku. Ale víš co, já mám taky jednu básničku. Ty jsi skladná, viď? Pepo, ty jsi kladeňák, viď? Se točí, neříkej to, já jsem skladná. Při procházce kladeňák, divně nohy kladeňák. To je lepší. Zvláště je-li chladno a obchází Kladno. Vy to chce nepřipomínat, lidi tomu začínají věřit, já už tomu se to bojím říkat. A chce to optimismus, přátelé, je to, to ne, nic si z toho nedělej. Je to malej výročí těch 60. Honzo, my tě máme, ale běž tady dlouho, to je málo. Jako jsi tady dneska. Celkově myslím v životě. Pojď se, optimismus to chce, všichni rca má dekadence, smutek, já jsem si řekl fousku, říkej věci, které potěší člověka. Až podlehnu zcela chmurnu, na leasing si koupím urnu. že to na sílu. A jdi dál. Mě hlavně teďka napadlo, jak jste se bavili s Vabim o té dlouhověkosti, jak ten čas na těch rybách a nebo stravených užidlíků, že se nezapočítává do toho času. Mě vlastně jako člena Greenhornu napadlo, že mám docela do budoucna postaráno o kšeft, protože jestliže ten čas opravdu, co Honza stráví užidlíku, se nezapočítá, tak bude do 200 let, že jo, samozřejmě. On ještě bude hrát. A budou psát, okéž bývat. Honza vyčítá, my se něj psali necky. Přestala jíst dívka kraby. Začal zpívat slavný Vaby. No, nejde to. Je to zase, vzniklo to tady, je to premiéra. A zbylo jí kraba kousek, protože neboť zpíval Pepa Fousek. Zpíval krásně, vyslovoval řl. Zpíval krásně a zpíval dál, zpíval Honza vyčítal. Víš, to už je řecký verš. Tomu rozumím jenom lidi, kteří byli na Rodosu. Já bych to neskračil, to je stařecký verš. My už jsme ti vlastně jako Kocman Country Family dárek dali, je to, ty víš, o co jde, je to pásek, který dělal můj táta, ale já si myslím, že asi nejlepší by bylo jako takový jeden z dárků dát ti písničku. Já dokonce je to písnička, kterou já mám od tebe nejraději. Je to jeden z textů, který mám tu čest od Honzy zpívat. Je to, k té písničce možná mnozí znají i videoklip. Je to písnička z našeho australského období s Greenhornama a ta písnička se jmenuje Začni větře dout, tak když tak mě zaspívej a zaduj druhý hlas do refrénu. Tak začni větře dout. Stará Anglia.
už břeh máš pod nohou, už začínají vlny hrát svou píseň houpavou. Tak ať už tedy jdou, jo, jedna za druhou, já budu foukat ze všech sil, ať plachty víc sehnou. Začni pět předou, já už musím plout, v dálný zemi australský prohledám každý kout. Začni pět předou, já už musím plout, v dálný zemi australský svou milou obejmou. Smutnějším ze všech dní já viděl dívku svou, na vládní loďi odváděli z půty na rukou. Moc nehezký pat, ten trestanecký šat, 10 000 mil nás dělí, však ne na pořád. Začni pět předou, já už musím plout, v dálný zemi australský prohledám každý kout. Začni pět předou, já už musím plout, v dálný zemi australský svou milou obejmout. Od té doby, co jsem sám, jsem jak prasklý džbán, pláčné mojí vzdálené, já pořád v uších mám. Když loučil jsem se s ní, s tou dívkou nevinnou, 10 000 mil nás dělí mořskou hladinou. Začni pět předou, já už musím plout, v dálný zemi australský prohledám každý kout. Začni pět předou, já už musím plout, v dálný zemi australský svou milou obejmout. V dálný zemi australský svou milou obejmout. Já jsem nedávno seděl, a ty cizí slova neznám, seděl jsem hodinu a půl v kladě na tý, jak se to jmenuje, gynekologii, protože jsem se splet, oni to spadlo, ta logie, kardio, a tam sedím a samý ženy v jiném stavu, a já pám, ježiš, to mají všechny infarkty. A ta jedna pořád říkala, mě to kope, já pám, já to cítím, já tady mám bypass. Pak se otevřel dveře, tam nějaký stůl s hákama a opa, pane Fousek, vy máte něco s vaječníkama? Já pám, ne, to ne. A on povídá, no kardiologie nahoře, my to předělali už před třema rokama. Dnes ráno? Třeba. Když blilo půl, při pravidelný hygieně poklesl zhodně v ceně, když si zahlíd svůj zjev. Už nejsi, co jsi býval, tu tvář nespraví ti masáž. Marně se ho kasáš, už nejsi lev a velký šéf. Máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám, já prožil to sám. Kráčíš dál a cesta se kroutí, až potkáš nás na ní, tak přidej se k nám a voci hlubej. Jsi z vojny doma 14 dní a na radnici velká sláva, to se ti holka vdává, co jsi 2 roky psal. Ulicí tiše krouží,
ten blbej motiv s vlahem klína. Není ta, bude jiná, doby si spal a jde se dál. Máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám, já prožil to sám. Kráčíš dál a cesta se kroutí, až potkáš nás na ní, tak přidej se k nám. A ještě víš, za sebou máš 30 let a zítra ráno třetí stání a nemáš ani zdání, jak to potáhneš dál. Ten komus kdysi hrával, se z nenadání někam ztratil, už nemáš čím bys platil, no tak se zbal a padej dál. Máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám, já prožil to sám. Kráčíš dál a cesta se kroutí, až potkáš nás na ní, tak přidej se k nám. A máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám, já prožil to sám. Kráčíš dál a cesta se kroutí, až potkáš nás na ní, tak přidej se nám. Zbalím.
hlava už nechce vládnout, mým tělem rozespalým. Žádné trosky, žádný plán, prostě jen vypnu počítač a pak se klidně do postele svalím. A pak se klidně do postele svalím. Tak jo, půjdem. A dobrý holuby se vrací. Ahoj, ahoj. Nazdar Honzíku, rád tě vidím. Ahoj. Dobrý den, dobrý den. Zimě požádám. Dobrý den, ahoj. Pojď. Něco ohřeje. Už se těším na vaši slivovičku za zahře. Slivovička je podává se chlazená, ale zásadně zahře. Tak pojď. Já si pamatuju, že v této vesnici se nedali koupit ani sirky za bolševika. A my jsme tím trpěli, protože jsme si říkali, tady by byla krásná hospoda. A pak jsme si vzpomněli, jak jednou jsme tady šli čundrem kolem. A to ještě nebyly osazený ani v okna, ale bylo to už omítnutý čerstvě tady. A lucerny nějaký už to byly přidělaný. Já jsem říkal, kurník, tohle to bude buď krásná hospoda nebo bordel. A ráno ty si vykouk Tomáši z toho okna a říkal si, pane, vyčítal, jo, ale to první. A zvu vás, jako jste první hosti, my jsme sem přišli a tady už tady zedníci řádili teprve, ale pípala. A ty si přines ty vaše tady ty výborný, takový ty... Slivovička, no jasně, no, takže na zdraví. A žiješ. No tady o kousek dál, jsem byl s přítelem Plivníkem, toho znáte, to je takový ten foucatý, takový, co furt říká, že nemůže na nohy. Ale je dobré. On může dobře na nohy, jenom když chce. On vůbec, on dělá, předstírá hluchotu, on slyší jen když chce, rozumíš? To je, a přitom ten, slyší výborně. No, to je zajímavé. A jednou jsme prostě... já jsem měl zrovna potíž, já mám tu páteř jako samozřejmě taky, jako, a než nemluvím o tom, jako o těch nohách. A on mě předběh, on vždycky, když se ta hospoda už blíží, on to cejtí a najednou nasadí takový sprint, že já na něj nemám. A on mě předběh, když já jsem přišel, tak on už tam seděl s těma dědama z té hospodě a s těma hajnejma a venku strašně lilo. A já jsem říkal, hele, zkus, kdo nich je strás, někdo nepustí někde na seno, protože jsme viděli, že v lese to bude ovej, ovej. A on za chvilku přišel a říkal, je to zařízený. Jako máme přijít ve 12 hodin, až to tady skončí, oni nás vyrazejí z hospody, máme koupit flašku rumu a máme přijít, jako tady jde do jednoho baráku, prostě tam, že on má husí sádu a všechno, že budeme pokračovat, že bude vařit grok. Tak my jdeme, no tak já jsem bezvadný, no tak už tam se kouká jenom, jak venku leje. A když přišla ta 12, jsme koupili tu flašku rumu a jdeme. Teď jsme vyrazili k tomu domku, tam byly povodevřený vrátka, svítilo se, otevřený dveře a svítilo se ve mně. A my jdeme teda, že jo, ještě takový vrchký z těch strakatých teda, celtovinách, jdeme a vejdeme do toho domu a divný bylo, že nikdo nikde nebyl, jo. A jdeme, přijdeme do první místnosti, tam nikdo nebyl, jdeme do druhé místnosti, tam taky nikdo nebyl a přijdeme do třetí místnosti a tam leželi tři takový pubescentní holky, jako v Peřina spali. Já jsem říkal, ty vole, jsi si jistý, že to byl ten debarák? A on říkal, ty vole, asi ne. A on to byl barák vedle. Já, ono tam byla já slu... můžu potvrdit tu historku, když jste říkal, že tu ten pán jako nabere před tou hospodou Pojím. Ten finish, jo? Tak to se, tenkrát jste měli nějaký ten pochod tady od Vejvanova, no a my jsme jeli někam doradit do Masny nebo něco koupit, a tady už byl první za vsí, druhý za vsí, a pak jsme přijeli na Chomly a tam se blincal takový nějaký otrapa a máma povídá, ale ten vyčítal! Jeden kamarád jako Karel Klosů a ten zase si koupil ve své době, dávno věk, to je 20 let, když byly ještě digitální hodinky, byl jako nějaká hit, že jo? Tak on si je koupil a měli tam na nich ty budítka, tak si tam dal nějaký pochody, nějaký americký, myslím Dixie, že tam měl. Jo. A teď on prostě byl zvyklý chodit, budit se ráno v 6, protože chodil do háku nějak asi od 7.
A teď najednou to v tom lese ve 6:45 začalo hrát Dixie, jo. A to vypadalo, já jsem se úplně vyděsil, protože to vypadalo jako když zbor rebelů jde teda tím lesem, prostě pochoduje. A za chvíli nás převálce, jo. A teď já jsem říkal, tyhle, kdo který vůl to má? A najednou vidím, jak on se začíná hemžit v tom spacáku. Teď on to neuměl vypnout, tak začal normálně vyhrabal díru v tom jehličí, hodil tam ty digitálky a zahrabal. To snad není možný, ty vole. To je bermudskej trojuhelník tady. Šakavý léta, šakavý léta. Není pravda. Nazdár, Honzi. Co tady děláš? To je moje rejdiště starý normálně. Jeho rejdiště. No, já vím, že tvoje no. Rejdiště také. A ještě jsem tě tu nepotkal. Ne na rejdiště. Dáme si pivečko. Popovídá. To si píš. Pokecám. Jak to tak vypadá? Pivíčko světlý, řezaný. Já už mám. Jo, tak A kouk si koukám podle toho tady na těch stěnách, koukám, že od té doby, co jsem sem začal jezdit na čundr, všechny zvířata našli azyl tady normálně. Pro jistotu. Plasichy. Já vlastně po těch hospodách napřed jsem bral klasickou kytaru a tohle. A než jsem přišel vlastně jakoby k blues a k Bob Dylanovi, tak jsem prostě hrál Greenhorny. Mně se šíleně líbily prostě texty Honzovi, protože přesně vystihovali tu atmosféru, jo, všechno to bylo. A já se vzpomínám, to zpíval Michal Tučnej, že jo, kterýho bohužel už tu nemáme, tak a na to jsem balil holky, jo, už mi bylo takový. Měl jsem svoje svých plno dobrých písniček, ale na tuhle jsem balil. Jsem potulnej kauboj, já se potloukám a od ranče k ranči se najím a dám. A v těch možných horách na konci štreky já potkal jsem holku od červený řeky. Tím začalo mi trápení a spousta věd, když táta se bál, abych mu jí nesvedl. A v těch možných horách na konci štěky dal hlídat dceru do červený řeky. Já zkusku. Ano. Já schůzku jsem si snídal uprostřed skal, abych se s ní konečně pomiloval. A v těch možných horách na konci štreky já hýbal jsem holku od červený řeky. Sotva mi však řekla, miláčku můj, tak se skal se ozvalo, pídáku, stůj! A v těch možných horách na konci štreky stál její táta o červený řeky. Tam pušky se ježily, moc jich bylo, neštěstí se najednou vytratilo. A v těch možných horách na konci štreky od červený řeky. On by to měl vědět. Pak ke slovu přišla má pistola pěst, já poslal je na jednu z nejdelších cest. A z těch možných hordám na konci štreky já vezem si holku od červený řeky. A protože se mě to vždycky hrozně líbilo, tak jsem dával takovou kodu jako konec. Já vezem si holku od červený řeky.
Děkujeme vám. Děkujeme vám. Děkujeme vám. To mě bylo. Začni trochu jinak. Tak já začnu asi tak, že mě bylo tak 40 a natřásal jsem se a myslel jsem si neustále mladý, hezký. Honzu, já sleduju Vyčítala strašně dlouho, protože když mě bylo 14, 15, tak jsem hrál písničky, které vlastně začínaly v Greenhorni. Ale jednou, to je historka. U nás se říká, jedu dolů do Prahy něco vyřídit, jo? Tak prostě jedu do Prahy a stavím se vždycky na základně, což je u Jelínku, na malý pivo, že jo, popovídám a prostě hned vypadnu a jdu zařizovat. No a jednou jsem tam stál a najednou chci se napít a najednou do mě ze zádu někdo strčil a říkal, jsem Tex. No, já jsem se lek, to normálně mi stuhla ruka, jsem si říkal, teroristi nějaký nebo to. A pak se objevil takový brunátný chlapík a říkal, to se ti Honzo fakt povedlo. No. Tak se ho v tom nechal, prostě on je aktuální v textech, že Honza, takže jsem text. Ale já ti musím upozornit, že několikrát jsem mi stalo, když jsem ještě nosil dlouhý vás, já jsem nosil takový podobně dlouhý vás, ne úplně tak, ale hodně, jeden čas. Jsem ostrý, tak se mi povedlo několikrát, že mě zase chytili, a ani ne ze zadu, ze předu mě chytili a říkali, tě Bůh Ivane, a dlouhali se mnou. Takže jako to asi bylo obou stran. Ale to je dobrý, že vlastně máme jakou zásadu s Honzou, že neděláme dluhy, protože někdo tě přepadl. No a škoda, že jsme neměli, škoda, že jsme neměli společní holky, my jsme si mohli vyměňovat, bejvaj, oni by na to nepřišli vůbec. Co je dost důležitý, proč mám Honzu rád, jo? Já jsem se bavil s plnou lidma takhle, protože od těch 14 let jezdím na Čundry a Pikovice byly můj první a potom prostě dál. A když jsem se bavil s lidma, kteří poslouchají tu muziku, kterou on zadělá, tak všichni říkali, oni mají prvotní úspěch, koupěj si velký jeep, zaparkuj ho někde za lesem, projdou mezi k tomu ohni, odehrajou a pak se vrátí zase a říkali, jedinej Honza prostě fakticky vyleze někde z lesa a chodí na ty čundry a tak jsme se potkali tady, že jo, taky vylez to bylo šíle. No to já ti řekl, česně, jako kavárenský povaleči. Tak já vím, že jsme jednou ve filmovém klubu, kam jsme všichni chodili, mě někdo řekl, že pojedeme na čundr. Já jsem vůbec netušil, co to je. A byl jsem vyloučený hned při prvním výletě, protože jsem byl jediný, kdo přišel s kufrem. Právě někdo veselou příhodu, jestli není pravdivá, se dobře poslouchá, jak někdo vytáhl na chatu zvláštní takovou jako samotu někde ve skále, tak tahal někdo Karla Gotta. A Gott, který šel v lakýrkách, Karel mi to promine teda, tak se tam vyškrábali a on mu celou dobu vyprávěl, že to je ve skále, že to je přilepený jako hnízdo a že tam polezou 2 hodiny a jako, že si musí nosit vodu a jídlo a všechno sebou, protože tam není nic. A když tam vylezli, tak to byl jistý pan režisér, už nežije, tak říkal Karlovi, říkal, jak se ti tady líbí? A Karel se rozlít a říkal, hele, můžu si tady zavolat a bylo vymalováno a říkal, že tak rychle nikdy nebude. No a já bych tě poprosil, Ivane, kdyby si mohl zahrát. My jsme vždycky, když s náma jezdil na Čundr, teď už trošku hapruje, jo, a jezdila s náma Michal Hrdý, karikaturista, no a ten prostě hobloval vždycky tvou písničku Mláčku, vrať se, sjedem to znova. Pak jsme si to spolu dokonce zaspívali i na desku, že jo. A Michal není ten, který u toho plakal kvůli tomu. Ne, rozboru. Ne, to byl Plivník, který ho tady právě znají, už jsme ho tady zmiňovali, že jo. Plivník, který je rozvedený, tak vždycky v tu chvíli si vzpomene asi na ty začátky, jako na to, jak byl s tou svou první manželkou, jako, která pak nakonec, když se rozváděl, tak dokonce údajně, aspoň mi to tvrdil, že mu přitížila tím, že jako jeden z argumentů říkala, že poslouchá Svobodnou Evropu. Jo. Ale přes toho to dojímal, tak se zám, že jako když ty klauni takhle zmášou ten míšek a začnou tryskat ty slzy, tak on začal mláčkovat se sem to zná, on minutu bojoval, jenom Hlavně ta písnička je v předstihu, protože já jsem ji napsal, když mě bylo 19 a vůbec žádný manželství jsem ještě neměl v merku a takhle. Takže to science fiction. Ale bych si chcel. Sám pravou sklopenou pokouším štěstí.
zkaženou, zaťatý pěsti má. A vždycky, když se vracím domů, potichu odmykám a slyším tvoje slova. Je to však omyl, tak říkám prázdný židli a stolu. Miláčku, vrať se a jedem to znova. Kdyby si měl hrát solo, kdyby to byla kytara. Já bych vlastně něco znovala. Buď rád, že tu není. Vítr tam na rohu si s prachem přestal hrát. Zavřeli hospodu, jo, tak musím venku stát. V opuštěný kuchyni je už trochu smrát. I ta jedna kytka usychá. Ta kytka pod tebe, kterou mám tak rád. Miláčku, vrať se, sedem to znova. Nebudu nadávat a nebudu pít a pořád se budu smát. A koupím ti piano a najdem si byt. Jo, v tom se nám bude spát. Ten, co máš teď, je přece tolik divnej. Dobře se strojí, ale na duši je černej. Tak po ulicích křičím, ať slyšíš moje slova. Miláčku, vrať se, sedem to znova. To jsme od někam vzali. Otec dostával čerstvě singly Elvise Presleyho, yeah. Byla Haleyho, co vyšlo, to nikdo tady neměl. Tam chodil sedláček a měl takový udělátko a tam na rentgenový snímky plic. To takhle vyrejvalo, že se šíleným způsobem, ale dalo se to normálně přehrát na normální gramofonu. Byly ty pohlednice z Polska. No potom, no, potom, no, ale tohle to se dělalo se dělalo na rentgeny. Oni to dělali na rentgeny plic, rozumíš? A nejhorší bylo, že ten táta, toho, ten plivník... Většina lidí nebude vědět, o čem mluvíš. Ale plivník senior měl band, s kterým hrám, to byl hudební skladatel, hrál v Alfě a jeden z toho tria zdrhnul do Ameriky a posílal mu, vždycky se lomila muzika, tak mu posílal snímky, jo, což byl Louis Armstrong, rozumíš, pak třeba byl Haley, rozumíš, když se jako lomil. A jenomže, když přišel rock'n'roll a přišly první ty snímky, on si to přehrál, ten jeho fotr, a říkal, hudba na citron, já zlomil to. Tě. Teď oba dva plivník s bratrem propukli v nářek a hořeklá. A od té doby už každý den prchají ze škol, švencovají a čekají kolem 10, že přijde pošťačka, jestli nepřinese nějaký single. A už to normálně topili, že táta to nedostal a už se to rozehrávalo pro ty Pavly Sedláčky a Mickey Volky, rozumíš? A to byl jediný, to nikdo tady neměl v Praze, rozumíš? A to jsme tenkrát vždycky hobrovali za Pankrátským kostelíkem a zaspívali jsme vždycky od každého tak půl sloky, hele. A už tam byli, už se tam zamodralo Borůvčí Volk, rozumíš? A už nás vezli, tě, a už si po nás chodili rodiče, ty vole. Musím říct, že tak rychlý dneska nejsou, jako byli tenkrát. Ty tam byli hned. Víš, co byl můj první gramofon? Nacionál, rok 65. Na baterky. To teda opravdu patří do technického muzea. Tak my jsme s bráchou, s Oskarem, měli na začátku 60. let, nám táta udělal radost a ve Skořebce koupil pánové něco neuvěřitelné. Drátofon. Výprodej vnitra, drátofon. Za 75 a my jsme, já ho měl ten samej. To se točilo na drát. Jenomže nikdo nám neřekl, že to táta nám to zatajil samozřejmě, aby jsme se neurazili. Táta nebyl v nic. Táta, počkej. Pozor, srazil jsem tady. Tatínek byl báječná. Tatínek byl báječná figura, to vůbec ne, ale nikdy nám tohle neřekl. Nikdy nám to počkej neřekl, jo táta. Ty vole, svůj táta tam byl nahranej, co povídáš? Ale táta byl herec, ty vole. To měl. A že tam říkal profesor Horák fufík. A vždycky byla slyšet rána. Taky
Původně jste se jmenovali Fufíkovi. Hele, ale dávej bacha, tam byla opravdu skutečně tamhle věc, že my jsme to přinesli domů. A chtěli jsme na to nahrávat a tam byly výslechy, ono to když ta struna se... Ta struna se nedala mazat! Do dneška ty lidi sedějí v různých aparátech. Máš to do dnes, že bych nemusel jezdit do Pardubic. Tam bys jich našel, kamarád. Já bych věděl, kdo mě monzlu, za perníkem. Ale pozor, ten drátofon měl jednu strašnou bezvadnou věc, že tenkrát to začínal Big Boss, abychom si rozuměli, my jsme byli Dixielandem odchovaní. Ivan Pešák, to byl chlapec, který mě odchoval v podstatě, tak tenkrát Ivan Pešák nahrával u sebe v bytě jako tradiční jazz, jsme to, se točilo, já jsem hrál na Wolfsburg, na Valchu, a nahrávali jsme na tenhle drátofon, a tě upozorňuji, že jsme tenkrát nachytali Pavla Smetáčka, že jsme mu to pustili, a ten říkal, která New Orleanská kapela to je, to mělo tak nádherný zastaralý zvuk, bohužel, do toho bylo občas slyšet, přiznejte se, no ale... A mezi náma, koho ten Pavel Bonznu? No, on pak šel do Vatikánu, tak já si nejsem jistý, jestli tam nešel pro odpustky. Mládí byli Kamenický Luka a jízda na krách, když let jarem puká. Za vsí jsme měli lípu a stůl plnej rychlejch šípů a divokejch snů pošli stanovic kluka. A jsem moc rád, že jsem měl tátu písta. Nelhal, nekrad, nebyl komunista. Na co šáhnul, to uměl dělat, málo co dělal nerad. Byl pošťák, jehož duše byla čistá. Vím, pro tátu to byla doba těžká. Už nebyl pošmistr, už dostal peška. Jezdil ve vlakový poště, nepřekročil spadují koště. A já měl pod polštářem v kleci ježka. Mí mládí byli Kamenický Luka. A tak mi nic nikdo nenakuká. Nejdřív utek syn mý tety, a pak další vzali mety. To jsou vzpomínky Pošťákovic Kluka. Kdybych ti, táto, mohl dát svou krev do žil, snad by se spádu komunistů dožil. Snad ses ale díval z mraku, z toho nebeskýho vlaku, jak si ten hliněnej kolos složil. Mí mládí byli Kamenický Luka a jízda na krách, když let jarem puká. Dnes tom starým obydují už nikdo nebydlí. Jen vzpomínky pošmistrovic Kluka. Já bacha, můj táta byl super chlap, jo, můj to, aby bylo jasný, já jsem mu to všechno stokrát prominul, protože já jsem byl pěkný gráze, jo, brácha můj taky, jo, takže prostě tohle to byl handicap, oni trošku to s tou vírou přeháněli, jo, protože my, já nevím, za bráchu nemůžu mluvit, ale já samozřejmě Pána Boha věřím, ale svýho, já k tomu nepotřebuji to divadílko kolem, jako, jo, já si tu bohoslužbu svoji udělám v lese prostě, já tomu nepotřebuji kostel, jo. Ale to, že člověk musí být pokorný, to já vím, jo, jako a zase vděčím tátovi za to, že mě naučil být pilnej a rozumíš, a že vědě, že prostě
byl jsem rád, že byl chudej, že jsem si musel všechno, jsem si to musel vyvzdorovat. Rozumíš, a jsem rád, že prostě nebyl komunista, že když měl níst na 1. máje standardu s nějakým bláborem bolševickým, tak tím třísnul do kouta, že to já neponesu, a hrázem z pošmistra byl ve vlakový poště, poslední koště, rozumíš, ve vlakový poště. Děkuju mu za to, že to do mě všechno nahustil. Jo, tohle to je epizodka, to byl jeho handicap, on trošku tu víru bral víc, než my jsme unesli. No. Na Deči, já jsem jednou šel s Dečím do tržnice, no, ty ještě byla v Rytířské ulici a za ním šlo vajco, že jo, tenkrát malý, ten jeho kluk. A já jsem se neotočil, špatně jsem se otočil u té kasy. Jo. A slyším, jak Deči říká, vajco, dobré se pozdriv. Když budeš idiot, tak buď to dotáhneš tak daleko jako ten chlap za mnou. Já jsem se otočil, tam stál generál. A měl tady takový ty já neznám hodnosti, ale měl tam takový ty kytičky. Kytičky tady měl takový, svoboda to nebyl, ale. A to jsem říkal, a pak ještě Deči říkal, paní pokladička, mohla byste prosím vás půjčit 100 korunačku na chvilku? A ona říkala, proč? Říká, já bych to chtěl jenom ukázat synkovi, ty budou ukázat, říká, synku, takhle vypadá 100 koruna. Zase to prd zpátky. Hele, ale to nepatří do toho bijaku, ale když mluvíš o těch tátech a o tom, já tě jdu o Oskarovi, my jsme měli, já jsem rád, že někoho vyhazovali z domova, nás vyhazovali furt, jo. Ale táta měl jiný manýr a ten byl strašný, že když jsme přišli z Dixielandu v noci od kupců ještě, jo. Už dávno neexistuje, smetáčkovci tam. Poslouchali ty výslechy. Tak normálně, ne, to tam nemotej vůbec. Ale tam, tak prostě byla taková hra, že táta ráno řekl, vstáváme do práce, což my jsme vůbec nevěděli, co je práce, že. Ale byla zima a fotr v manýr byl takový, že otevřel okna, jako. A ono to bylo v zimě, já jsem šel na hajzl, vrátil jsem se a brácha byl v závěji, no. A nehnul se z té postele, prostě na něj byl takový nepřevis, no. Bivakoval tam. No, no. Vždycky jsme takhle pochodovali. Musím říct, že jednu věc táta udejchal už pak velmi silně. Protože říkal to už bráchovi, bylo brácha je o 4 roky starší, že o tom bylo už, ten už byl mimo já, mě bylo asi už 18 nebo kolik. A on říkal, že na ten klavír, ne, na to pianino, nehrajete, tak já ho prodám. My jsme říkali, to klidně prodej, vyhrajeme na kytary a to. A my jsme zapomněli, že jsme celý život vždycky skončil mejdan, když naši nebyli doma. Když jsme udělali třeba tetě nebo ta, tak byl vždycky mejdan, že to piano je plný prázdných flašek, který jsme dolů vždycky odevřeli, to, u těch pedálů dávali tam ty prázdné flašky, že to jednou odnesem a vždycky se na to zapomněl. A přišli ty stěhováci a je to vzali a když byli v chodbě na schodech, tak se to odevřelo a ty flašky letěly po těch schodeckých zvuků a to táta udejchal. To jsem se divil. Já to chápal. Ale to uklízení po těch večírcích, jo, to bylo noblesní, ono se to vždycky říká jako vtip, ale naši, když odjeli na chatu, tak jsme vždycky udělali mejdan doma, ale matka měla v kuchyni perfektně složený hrníčky, skleničky, podle nějakých lázní a potom byly hrady a zámky a my jsme nikdy nevěděli, jak je to složený. A vždycky, když naši přijeli z chaty, tak první, co zaregistrovala matka, jestli je křivoklád vedle kokořínu. My jsme tam dělali mejdan s bráchou a teď jsme nervy, všechno jsme uklidili. Fantasticky. Vypulírovali, vyvětrali, díry v koberci jsme zalepili, co byly po vajíglech a všechno. A teď jsme s hrůzou čekali a furt jsme hledali ten klíč, podle kterého tam máme dát ty hrnky, že? Pak jsme to vymysleli podle nějaký cestovní mapy. No naši přijeli, matka to celý překoukla, takhle ty hrnky, táta zabroukal, že to je v pořádku, nám spadl kámen ze srdce, že jo. A matka šla do koupelny, jsme tam ležela úplně poblitá holka, kterou jsme zapomněli ve vaně. Ta spala, vole. Celá, všechny hrničky byly v prdeli. Tak já tě upozorňuji, že já jsem měl jednu. To tam nebude, nebojte. Kucí a holky, já mám takovou souvislou docela. Já jsem se vyhýbal vojně, pravda, senárima, stma, tohle říkali všichni, že to platí, a v 21 jsem šel teda. A předtím jsem si vzal, shodou okolností, já jsem fakt byl, jako, že tam nepůjdu, jsem si vzal dceru plukovníka Československé armády tenkrát. A to byl fakt zaťatej člověk, který říkal, to já nemůžu mít zetě takovýho, který by prostě na tu vojnu nešel. Přesně vymezil, tenkrát to bylo 100 kilometrů, že jo, ženatej člověk s dítětem, tak přesně jsem byl napřed teda v přijímači Brně, pak v Pardubicích. To tak odpovídá, že jo. A to, proč o tom mluvím, jo. Když se točili Šakalí léta, ten muzikál, tak se to dělalo v reálných, prostě, víš, v té ulici Kotěrová, kde ten plukovník bydlel. A
tak mu tam tři dny prostě filmaři hlomozili, jezdili s těma plošinama, svítili do oken a opravdu na plný pecky a furt slyšel můj hlas, protože zrovna Jakub Špalek zpíval tu moji písničku prázdnou návštěvu. A on, to mě řekla dcera právě Káťa z prvního manželství, která tam byla, tak chodil po bytě, dělal takhle, přecházel jak opravdu takhle a říkal, kdybych měl ještě tu moc, tak tomu Ivanovi zařídím plukovní popravu. Jsem nastoupenou jednotkou. To je velká podsta. Šerif leští hvězdu o svou klopu, v říčním písku vyslídil tou stopu. Černý kůň se u zábradlí spíná, zubatá se šourá blíž a blíž. Z kamarádů náhle jsou dva soci, na verandách probdíváš svý noci. Nespasí tě další láhev vína, byli, marně hledáš, lepší skrýš. Mají v tvářích oči, které mrazí, stíny v stopách tvých nájemní vrazy. Čekají, až tvá dlaň bude líná, pozdě je v svých zádech objevíš. Tvůj kámoš je jen mexická běhna, neskrý tě její snědá stehna. Už si čudlík od podvazků spíná, cítí smrt, tak odchází, však víš. Gerrit už sedí načíhaný a ty seš ten jelen s mečkou hnaný. Dnešní mejdan není pro pozvaný, kdy na mě hledáš lepší skrýš. Nepohladí už tvůj pohled smělý, kůži holek v Rio Pegas volí. Neochutnáš jejich klíny skvělý, tvá pouť právě končí, skoro spíš. Zákon ten je bdělý, neusíná, a tvá dlaň je ospalá a líná. O schody se tříští láhev vína, zubatá už tančí blíž a blíž. Šerif leští náboj o svou kolapu, a já v ruce krumpáč hrob ti kopu. Aby už je cítit vlhká hlína, domů už se stěží navrátíš, živý už se byl nevrátíš. Nazdar, Honzo! Ahoj, čau! Který dobrý vítr tě zavál do Brč? Ale brdský tady kopce, to byla mají rejdiště tramský léta. No, dokud tam Rusáci neudělali ty pastelky, nenaskládali dovnitř, tak pak už jsem přestal. Řekli ti, že už odešli Rusáci, jo? Řekli. Před časem, no. Ale mezi tím podívej se, co tady vzniklo. Znáš tuhle hospodu? No, tak tu hospodu neznám, ale znám knížku Škola Kája Maříka. Já ti řeknu, takhle bych chtěl studovat takovýhle školičce. Promiň, to není škola, to není škola. To je hospoda, kterou jsem skoro sám, no abych nekecal, s manželkou ještě postavil, víš? Ale kromě hospody je tady ještě divadýlko malý. Už tam vystupoval někdy? No, ještě nehráli. To musíme napravit. Ale ještě předtím si skočíme do hospody, pojď. No ne, to si skočíme, ale vysloveně, že si skočíme. Tak pozor, račte vstoupit. Já díky. Tak Honzíku, jak se ti tady líbí u mě? Líbí, no, protože je to takový babičkovský, jako. Fakt, jo? Je to takový jediný,
Jediné ještě, co umí babičky, vysely ještě muchohlapky a tíkají hodiny. To ještě bylo takový typický. Já je nenatáh, promiň teda. Ty na tom hledáš mouchy normálně. Ty na tom hledáš mouchy a nenacházíš. Protože to není ta muchohlapka právě. Ale jinak hodiny, to se teda opravdu stydím, protože se mi nenatáh. Ale jinak některé věci tady, jak vidíš kolem sebe, tak já mám k ním opravdu takový babičkovský, nebo respektive jako vnukovský vztah. Konkrétně tamhle to je zrovna moje babička. Ty jsi opravdu u mý babičky. Já občas, když sem jdu na oběd do svý hospody, tak si sedám pod babičku a rozmlouvám s ní. Byla mladá. No tak ona, každý by jednou mladý, víš. No a tamhle třeba to je moje druhá babička a děda, tam s tím knírem. Vedle to je To jsi ty, ne? Ve stínu. Jsme si podobní, viď? To je můj tchán. Ale tamhle to je vzpomínka na moje svatý přijímání, čověče. Tohle to je můj táta jako voják, který sloužil u zajímavý roty, čověče. To byla cyklistická rota, která v zimě přecházela volně na běžky. A nebo na sněžnice, to ti něco říká, viď, sněžnice. A oni, čověče, museli mít takový třeba trénink úžasný, že z auta museli umět skákat s kolama. S těma bicyklama. Ale to do té doby nezjistili, že ty kola nic nevydrží a že jak dopadnou, tak jsou z nich osmi. No, to byl horský kola, ještě tak já nebojím. To byl taková experimentální rota, no. No, ale tohleto právě jsme chtěli, aby se tady Čech cítil jako doma a jako u Kájí Maříka. Znáš Kájí Maříka, víš? Samozřejmě, jako, prosím tě, ten Kája Mařík opravdu pocházel odsad, jako z toho Mníšku, nebo ne, já jsem měl pocit, že pocházel od někat jiný, ze Sázavy, nebo co, není to mystifikace tak, nějaká? Tak mystifikace je to natolik, že tě to zmystifikovalo, protože on nepocházel od nikud. to je něco jako Jára Cimrman, rozumíš? Jo, takový, jo. Takže tohle je jeho rodný dům. Tohle je vlastně jeho rodný. Když na to tak přijde, ty ho můžeš zapasovat kam chceš. Ale pozor, ne. Stando, bacha. Existují maříkologové, kteří to berou tak vážně, že přijíždějí sem k nám sem do Mníšku, do Lážova, protože Mníšek se v té knížce v Kájovi Maříkovi jmenuje Lážov. Přijíždějí do Lážova a tady hledají ty reálie. Samozřejmě, že je nenacházejí, protože neexistovaly, že jo? Ale jsou ochotní se hádat a přijít, že třeba Hájovna nebo Hajnovna byla zrovna tam, kde jsou teď nějaký trosky. A teď s jiným maříkologem, který to šoupne o 10 metrů dál, jsou schopní pohádat, člověk. A já jsem zase takhle tady hledal v kraji, protože napsal jistý spisovatel Valenta, napsal knížku Dí za zeleným světlem, která to pojednává o okupaci a prostě tady pod jinýma názvama, jako jmenoval Dobříš, Mníšek, prostě Malou svatou, že to. A já jsem tu chodil, co by čundrách, přesně hledal, v který chatce bydl ten spisovatel a v který chatce bydla ta holka, prostě za krovun v noci se pojížila. Takže jako taky jsem jeden z těch postižených, jo, který takhle hledá historii. Hele Honzo, ale víš, že mi na tobě něco mrzí, jak tě mám rád? Jako kumštíře, jako zpěváka, jako muzikanta, jako malíře, mě na tobě opravdu mrzí, že si ty, který si zbrousil brdy od zhora dolů, zprava doleva, že si ještě nenamaloval Káju Maříka. A tak já zase, víš, já si myslím, že je symbióza mezi tím Kájou Maříkem a Mirkem Dušínem, jo. Ten Mirek Dušín byl vlastně Kája Mařík, akorát, že nosil žlutou košili a hnědý kalhoty a byl trošku povyrostlejší. A starší to tam, a měl kamarády, no. A měl ještě k tomu čtyři další Kája Maříky. Takže jsme vlastně teď vědecky dospěli k tomu, že Kája Mařík byl čundrák. Mezi náma, prosím tě, ale já jsem docela rád, že si ho nenamaloval, protože jak ty maluješ, že jo, ty by si mu udělal takovou tu špičatou hubu. Hele, promiň. Mimochodem, my tady v podstatě tak trošičku malinko slavíme tvoje narozeniny nastávající, že jo? Nějaký, no, takový divný kvůli. Já mám pro tebe takový dárek, prosím tě, který má neuvěřitelnou historii. Představ si, že já v roce 1977 jsem chytil do ruky tušku anebo pero a namaloval jsem takový jako kreslený vtip. A to jsem tě vůbec samozřejmě osobně neznal. A teď ti ten vtip z toho roku 77 můžu předat. Podívej se, prosím tě. Děkuji. Ty jo. Nepůjde se na to. No a chybí tady ten Kája Mařík. Tam máš místo, aby se tam domaloval. Dobrý, tak já ho tam nakolážuju. Já si zjistím v historických kanálech, jak asi vypadal. Podívej, jak je to zažloutlý, to je jak... Ono, já až ho namaluju, tak on bude stejně vypadat jako ten druhý. No i to víš, že jo. Tak já nebudu mít to cigáro, to určitě ne. Bude mít biškoj v ruce, že jo, jako si jí neště pouti. No. Dobrý, děkuju. Jo, tak jo. A to je pěkný, čeče. 25 let starý.
Tak víš, to je jak Honza krát 3. Tak už je vidět, že jsem klasik, rozumíš už? Ale i Trump, tady máš balíček poslední záchrany. To je akorát, že to je takovej granátomet. To se byla unesl na tom Čundru. Správně Honzo, správně Honzo, nabíjej, nabíjej. Správnej Čundrák pije lahváče. Vládě, děkuju. Budu se snažit. A já jsem si ho pošel, že on jako potvora uměl zahrát na všecko, na co šel zahrát, jo. Na půjtr, na popelní prostě a tak. Na slánku? No, nevím, no, možná i na slánku. Z druhé strany, no. Poselím si břicha. Říkaj, šlo by to. No, taky. Blbý, ale hej. Bylo to takový trošičku přesolený, malý. Přinesl, rozumíš, takovou pohádku, měl vypálený CDčko prostě, s takovou pohádkou, která mě nadchla, takže já jsem se rozhodl, že k tomu namaluju obrázky, protože nemohl jsem jinak, protože jsem se tak chlámal při té pohádce, že prostě jsem se říkal, tak to musí ty moje kušny tam u toho bejt, no. Dřív se vypalovali domovenky a teď se vypalují CDčka. No, dřív se vypalují města celý. Lepší je, že si někdo vypálí rybník zase. Hele, Martina, když jsem tady dostal takový dárek toho bombomečíka tady od vlády, tak to bych chtěl fanfáru, takže ty jsi takový, co umí zahrát na všecko. Jo. Je to. Kdyby tam mělo míň toho piva, tak to zní vejš nebo hloub, jo? A můžeme vyzkoušet, že? Fakt jo. Pak doladíme. Doladí, ale to bude tak, no uvidíme. Doladíme, pánové. Na malý pivo se troubí pionýrská jitřenka. To by zase bylo vejš, no. To by bylo vejš, jo. Kruci. A i na malýho panáka by to šlo. Vlastně. A tohle je na velkou. Něco Honzovým repertoáru taky. Počkej. No, ale právě to Zuzana přeba. Na mnohle jsme plynule přešli. Dáme nahoře. Nahoře ten... Rodinný stříbro skoro nosím, že ale. To budeš muset ale tady nějak... Asi možná ne, no. Tak mi to zacpí. Já ti to zacpí. Hele, my vám něco zahrajem, jo. No toto je nějaký píčoče. Nemáš to prasklý někde? To nezní. To je taková komorní skladba. Tak víte co, tak si trhněte nohou tam dole. Za to ličko by to šlo. Tady dokonce je hele dírka. No. Taková trochu pastorální záležitost. To se neuvěříte. Hele, tady tohle to vypadá jako orchestr tady skoro. Na to by se taky dalo. Jo, pozor. Hele, na olej. Olej, oleum. Oleum, no jo, to je maus oleum. Vypíte se. To je krásný zvuk. Ježiš, to je ale masný teda opravdu. Ještě zahrou Vltavu na to. Čekaj, ještě víc prstů. Přijde bubeník si sednout k tobě ke stolu, tak se většinou ohlásí takhle. A můžu si k vám přisednout. Tak bubeníky nemám tak prostudovaný, ale benžisty jo. Protože to jsou, všichni benžisty jsou blázni, to jsem zjistil už. Já to a Marko Čermák ten hrál pořád na benžo, furt. Od rána do večera, my už jsme to benžo nemohli slyšet. Tak jsme ho donutili, že když jezdil na zájezdy, aby nás neprudil, tak si musel udělat normálně z papindeku benjo. Tam si navují gumičky, na to hrál. A jednou jsme jeli normálně autem, který měl staženou střechu. Jo.
na ten zájezd. A teď jsme zastavili nějaký dvouproudce, kde bylo vedle auto. A teď ty lidi koukají najednou na tu červenou, jsme stáli, ty lidi koukají jako blázni, jak tam sedí šílenec. Má papír, nechoď mezi a furt takhle dělá těma gumičkama. Jako když basista s bubeníkem padají z 11. patra, že jo? A říkají, konečně spolu. A dole to udělá. Je, to je surový, to je surový. Já pojedu v oktávu. Já bych tady ještě s váma, kluci, seděl. Panové, dolaďte, prosím. Seděl, já bych dolaďoval až do večera. Já už budu muset zase jít, takže... Já nevím, no, tak... Moc se mi tady líbilo, ta. Takže prostě, já nevím, já si s vámi nebudu podát se všema ruce, protože to by nám zabralo další půl hodinu. Takže... Můžeme zajít za roh taky, když jsme byli u těch indiánů taky chvíli, tak jo, nějaký indiánky. Jako, jak jste si povídali o těch kovbojích a indiánech, no. Vlastně jo, ty tu máš ty indiánky vedle za rohem, když se sejde, že? No to ale vzhledem k tomu věku možná spíš na rakvičky už ty. Měničky, rakvičky, tak to já jdu teda na rakvičky, tak to teda se s vámi nebudu bavit. Ahoj. Tak to těžké. Jsou funerální dezert. Trochu zvláštní stín za mnou večerem spěchá.